Lidi, pokud byste tady dali aspoň 8000 lajků, tak tuto sérii určitě se pokusím zachovat a budu dál natáčet s děsivým klaunem, teda pokud mi promine to, co jsem právě v tomto videu udělal. Ach jo. Ahoj. Lidi, abych řekl pravdu, z dnešního videa nemám moc dobrý pocit, protože to, co se chystám udělat, není úplně hezké. Každopádně, jak se říká, prank je prank a vlastně ještě asi nevíte úplně, o co půjde, já vám to za chvilku vysvětlím, až se trochu uklidním, protože to, co mě zase napadlo, no, prostě moje hlava, moje nápady a tak dál. Tak či tak, po dlouhé době tady konečně prank, který není nějak jakoby v realitě, není osobně, je to jenom přes chat, ale doufám, že to vyjde dobře. Jak jistě víte, tak se bavím nebo točím videa s děsivým klaunem a tento klaun mě někdy celkem dost štve, ale na druhou stranu někdy je dost hodný. On na mě udělal prank, já na něj, takže jsme si tak nějak kvit. Ale dneska mě napadlo, protože on teď nemá asi moc času, tak se nemůžeme vidět, že na něho natočím aspoň prank takhle po internetu, po Facebooku, samozřejmě po chatu. Jako klasicky, už jsem si s ním kdysi psal na začátku, než tato série vůbec začala. A co mě napadlo? Možná to někteří z vás ví, možná taky ne, ale klauni bývají v cirkuse. Můžou to být třeba děsiví klauni nebo zábavní šašci a tak dál, kdokoliv, prostě cokoliv se týká klaunů, tak bývají v cirkuse a proto z toho taky lidi nebo i děti, nebo jako lidi starší i děti mívají často strach. A mě napadlo, že bych si tady z děsivého klauna, kterého všichni dobře znáte, udělal srandu a natočil na něj prank, že se mu podpálil jeho cirkus. On totiž žije jenom pro dvě věci. Pro jeho celou rodinu, což jsou nějací bráchové, rodiče a tak dál, kteří sice úplně nežijou, teda aspoň maminka, ale to asi nebudeme úplně řešit. A cirkus, který s tou rodinou dost úzce souvisí, ale cirkus je taková věc, která podle mě, i kdybyste si chtěli koupit celý cirkus, tak to bude stát hodně peněz a pro něj je to vlastně takový druhý domov, pokud není zrovna v lese. No a já si myslím, že když mu tohle napíšu, pokud tomu teda bude věřit, což si nejsem úplně jistý, tak i z toho důvodu mám připravenou tuhle fotku, kdyby náhodou měl nějaké pochybnosti, tak mu to pošlu a dokážu mu, že ten cirkus skutečně hoří nebo hořel. Takže nejsem si jistý, jestli tomu bude věřit, doufám, že ano a doufám, že pokud tomu teda uvěří, že to nedopadne pro mě nějak úplně hrozně, protože asi víte, jaký ten klaun je, často mi chce zabít nebo mi dělá různé takové ty věci tou silou a tak dál. Já už to nebudu kecávat, dejte tady like, pokud se vám podobné pranky líbí a chtěli byste i další pranky třeba na klauna nebo na někoho jiného. Dejte mi odběr, pokud mi ještě neodebíráte a my už jdeme přímo na ten chat, který jdu právě vytvořit. A doufám, že mi bude odepisovat. Sice nejsou 3 ráno, ale řekl jsem si, tento prank můžu dělat i dříve. Je něco málo po 4:30 a už je venku tma jako prase, takže mně přijde, že už je dokonce večer nebo noc, takže si myslím, že to tak trošku můžeme jako psát i v tuto dobu. První zpráva, kterou jsem mu napsal. Ahoj klaune, máš na mě chvilku čas? Pokud mě znáte nějakou delší dobu a sledovali jste nějaké pranky, buď písní nebo různé pranky přes chat, tak víte, že já vždycky všechno dlouho okecávám, než se dostane k tomu, co vlastně, k čemu se má dostat, protože já jsem typ člověka, který rád všechno zaobaluje, rád takhle napíná ty lidi, v tomto případě klauna. No a vidím tam, že se to nedoručilo, každopádně doufám, že je teda online a že mi aspoň do nějaké, třeba do půl hodinky odepíše, byl bych velice rád. Netrvalo to tak dlouho a klaun mi odepsal, takže jsem rád, že je online a že si s ním budu moc aspoň chvilku psát. Ahoj Ondro, moc času samozřejmě nemám, ale o co se jedná? Jako vždy, klaun nemá čas. Klaun nemá čas skoro ani když jsme tady na natáčení, třeba u mě doma nebo v lese. Sice to úplně neslyšíte ve videu, ale pořád mě uhání, že si mám pohnout, že prostě nemá čas, že má další věci na práci, že nemá jenom mě. Zajímalo by mě teda, co jako jinak dělá, ale to je asi úplně jedno. Tak, jdeme vymyslet další zprávu. Řekl jsem si, že na něho tak zahraju jako to, že pokud teda nemá čas, tak ho nechám být a uvidíme, co odepíše. No dobře, pokud nemáš čas, tak se nedá nic dělat. Měj se hezky a až budeš mít čas, napiš mi prosím. To jsem tak jenom zkusil zahrát, doufám, že teda nenapíše jakože ahoj, ozvu se později, protože to bych byl asi velice nerad. Teď tak uvažuju, proč jsem to teda psal. No to je jedno, budeme čekat na další odpověď. Když už si napsal, tak to dopiš, aspoň tak. Trochu času si udělám, dokonce s emoji toho klauna. Takže vlastně klaun píše emoji klauna, což je velmi zvláštní, ale v dnešní době to tak prostě asi funguje. Teď už jsem se snažil hrát na city, jak já to umím, já to občas takhle dělám.
No dobře, každopádně není to nic příjemného, ale já ti to prostě musím napsat s brečícím smajlíkem. Nejraději bych se s tebou sešel osobně, ale teď to bohužel nejde. A nejde to hned z několika důvodů. Clown mi psal před pár dny, když jsem si s ním psal, mimo video samozřejmě, že nemá moc času, že teď je to takové těžší. Tak či tak bych v listopadu teďka a v prosinci chtěl hodně natáčet Clowna, protože teď jsem se na to přes ten říjen tak trošku s prominutím vykašlal a nevycházeli moc videa, to jste si asi mohli všimnout, ale teď bych to chtěl udělat ve velké variantě. Sice teď ta světová situace, ten koronavir a to neumožňuje úplně to, co bych chtěl, ale chtěl bych začít prostě točit videa s ním i v noci, což by mělo takový ten temný nádech, když to tak řekneme. A můžete mi napsat do komentářů, jaké byste měli návrhy nebo nápady, co bych mohl s Clownem točit. Já si tyto nápady přečtu a budu velmi rád. Každopádně teď už se vrhneme zpátky do chatu, protože Clown, jak se tak všímám, mi odepsal další zprávu. Tak mě nenapínej, nebo budu zlý. O co jde, okamžitě mi to řekni, nebo se stane něco hrozného. Tak nečekal jsem, že bude až takhle jako hned hrubý. I když jako je pravda, že já fakt jako tak napínám, až to není úplně příjemné. Být na jeho místě, tak jsem asi taky takový nevrlý. Možná ne tak hodně, ale jak říkám, vůbec se mu nedivím. Dobře, Klaune, hlavně prosím klid. Vím, že máš rád svou celou rodinu. Zavorce alespoň ty, kteří ti zbyli, a to jsem nemyslel nějak špatně. A hlavně svůj celý killer clown cirkus. Ano, on je děsivý clown, je to vlastně clown zabiják, anglicky killer clown. Takové ty typické videa, které jste mohli vidět kdysi v zahraničí jako pranky a tak dál. No a má svůj vlastní cirkus. A ty tři tečky na konci by mohly tak trochu jakoby vypovídat o tom, že tady asi nebude něco úplně v pořádku. Ale to nechám na clownovi, jak to převezme a co si o tom bude myslet. Co je s mou rodinou? Co je s mým cirkusem? Ty jsi někomu ublížil? Tohle ti nedaruju. Možná s tou rodinou jsem to úplně psát neměl, protože jsem nevěděl, že to vyvolá v něm takový zmatek a vidíte, že už je opravdu rozčílený. Píše tři otazníky a nevím z jakého důvodu, jestli tomu chce dát nějaký důraz, ale to asi není úplně podstatné. Mě začíná fakt bolet hlava, protože, jak už jsem říkal na začátku tohoto videa, toto nebyl asi úplně dobrý nápad to točit, ale když už jsem začal, tak nemůžu skončit. A doufám, že tohle video mi třeba nepokazí celou kariéru a celou následující sérii s Clownem, kde mám vlastně ještě hodně nápadů, co s ním natočit. Takže já doufám, že Clown se nenaštve nějak moc a teď opravdu reálně uvažuji, jestli s tím neseknout, s tím prankem a říct mu, že to byl jenom prank. Ale to by přece nebyl správný prank, takže musím pokračovat dál. Ne, neboj se, s tvojí rodinou se nic nestalo. Teda aspoň o tom nevím, no. Ale ten cirkus, jo, Klaune, ten cirkus, ten už úplně v pohodě není, bohužel. Co je sakra s tím cirkusem? Už mi to napiš, nebo budu opravdu hodně zlý. Nevím, co si pod tím představit, že bych chtěl být opravdu hodně zlý. Mně vždycky stačí to, že když se s ním vidím a on udělá a já jdu k zemi, asi to víte z některých videí, tak to mi připadá jako dost krutá věc, protože vždycky to strašně bolí. Každopádně opravdu hodně zlý. Nechtěl bych zažít asi Klauna opravdu hodně jako nahypovaného, i když jak byl naposled v té soli, tak to byl vyhypovaný celkem dost, ale myslím to trochu jinak, jako že by byl fakt zlý. No, tohle bude ještě asi dost zajímavé. Já se ho snažil hodně dlouho vypátrat a konečně se mi to povedlo. Ano, ten cirkus jsem skutečně našel a vím, kde je. Ale to vám samozřejmě říkat nebudu. Ale hlavně se na mě, prosím tě, nezlob. Nechtěl jsem to udělat. A ani v této zprávě jsem mu vlastně ještě neřekl, že jsem ten cirkus zapálil a že vlastně hoří. Což samozřejmě, abyste to pochopili, není pravda, je to jenom prank. A já jsem se prostě snažil to udělat tak, aby tomu nějak věřil, ale na druhou stranu, aby z toho neměl úplně trauma, což se mi asi moc nedaří a vypadá to, že z toho má opravdu velké deprese. S cirkusem se něco stalo? Okamžitě mi řekni co, nebo si pro tebe zajdu. Tady bych i normálně řekl, jakože jak by mohl vědět moji adresu, jo? Je to jenom hororová postava. Na druhou stranu, vy i já víme, že tady už byl několikrát, už v mém novém bytě, dokonce i ve starém samozřejmě. A moc dobře ví, kde bydlím, takže tady s tím si úplně zahrávat nechci. Ale ještě na třetí stranu vím, že on není tak zlý, jak možná po tom chatu působí. Většinou v reálu není nějak extra jako hnusný, ale to možná i z důvodu, že jsem ho ničím extra nevytočil, ale teď to vypadá, že je opravdu naštvaný. Lidi, držte mi palce, jdu napsat tu zprávu, která možná změní celý můj osud. Před hodinou jsem ho podpálil. A ten cirkus asi stále hoří. Nikde nebyli žádní hasiči. Já jsem to opravdu nechtěl, Klaune. A když jsem tohle psal, tak jsem ani neuvažoval nad tím, že když mu vlastně píšu, že to byla nehoda, že to bylo nechtěně,
jak k té nehodě došlo, jako co jsem tam udělal. O tom jsem vůbec nepřemýšlel, jestli jsem tam třeba zapálil svíčku a nechtěně ji tam nechal hořet, ale co bych sakra dělal v okolí nějakého cirkusu, abych dělal zrovna tyhle věci. Doufám, že se mě nebude vyptávat, jinak tohle nedopadne dobře. Cože jsi udělal? Ty jsi zapálil Killer Clown cirkus? Jediný cirkus, který mám, tak tohle nepřežiješ. A střídavé smajlíky toho brečícího a klauna. To jsem nepochopil vůbec tady tuhle kombinaci, ale to je asi úplně jedno. Ano, je to pravda, zapadl jsem ten cirkus, klaune, a pokud se na tohle video díváš, tak asi víš, že to nebyla úplně pravda. Každopádně nevím, jestli tobě tohle zrovna přijde jako nějaký vtípek, ale budu doufat, že to bude v pohodě. Počkej, ale já jsem opravdu nechtěl nic takového udělat. Byla to nehoda. Hrozná nehoda. Nebylo to vůbec plánované, nebylo to schválně. A uvidíme, jestli nám na tohle ještě vůbec odepíše, protože jestli jo, tak to bude celkem zázrak, bych řekl. Už mi nic nepiš. Nikdy. Já teď jenom doufám, že si to klaun jako rozmyslí a že tohle nemyslí nějak vážně. Já budu samozřejmě ještě napsat, takhle to nechat nemůžu. Teď jsem mu napsal, cože? A já tady vidím, že klaun už není aktivní. Dobře, napíšeme asi ještě další zprávu. Klaune, teď jsem napsal ještě jednu zprávu, poslední, nebo zatím poslední. Doufám, že jsi mě nezablokoval. Že když se dívám na jeho profil, když najdu teď na jeho profil, to vám tady nebudu ukazovat, já se na to tady dívám, a kliknu na zprávu, tak mi to prostě tam nechce nahodit. Ale když jdu do toho chatu, tak je to normálně. No, takhle to vypadá, že si mě klaun zablokoval. Volat mu teď nebudu, to asi nemá úplně smysl. No, jak jsem říkal na začátku nebo uprostřed videa, tohle nebyl úplně dobrý nápad. Ještě jsem říkal, že doufám, že jsem si tímto nespečetil svůj osud, co se týká této série s klaunem. No a já doufám, že ne. Lidi, pokud byste tady dali aspoň 8000 lajků, tak tuto sérii určitě se pokusím zachovat a budu dál natáčet s děsivým klaunem, teda pokud mi promine to, co jsem právě v tomto videu udělal. Já nevím, já bych tohle asi ukončil. Toto bylo, řekl bych, takové kratší video, ne úplně zdařilý prank. V příštím videu bych se ho snažil kontaktovat, aby nebyl teda úplně naštvaný, protože jsem mu vlastně ani neřekl, že to není pravda. Je dost možné, že teď se vzal a šel se do toho cirkusu, jestli jsem si z něho nedělal srandu, ale teďka už jsem mu měl normálně v plánu napsat, že to samozřejmě byl prank a všechno tohle. A jak si můžete všimnout, ani nebyla potřeba ta fotka, že by vlastně hned uvěřil, nepotřeboval ani dokazovat, že ten cirkus hoří, což by bylo ve skutečnosti potom asi ještě možná horší, kdybych to udělal. No to je jedno, já z toho jsem takový celkem nesvůj, ale jsem celkem i dost unavený, není mi z toho vůbec dobře a půjdu si asi lehnout. Takže pokud se ti toto video líbilo, můžeš mi samozřejmě dát like, pokud ne, tak dislike, to nějak pochopím, ale pokud se ti video líbilo opravdu hodně, tak ho můžeš sdílet například na Facebook nebo Instagram mezi své ostatní věrné kamarády nebo třeba fanoušky. Dej mi odběr, pokud mě ještě neodebíráš a tím pádem nepatříš do mé úžasné Vlček Family, a to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska seděl Ondra Vlček, zradce klauna. A u dalšího videa zase čau.